Když někdo někam běžel, tak se říkalo, že jsi rychle jako zátopek, takový přísloví lidový. Zátopek je něco jako Karel IV., určitou jako nedílnou součástí naší historie. Pane Zátopku, všichni víme, že máte dobré výsledky. Proč se ale u toho běhání tak strašně tváříte? No, asi nejsem dost talentovaný na to, abych se smál a běžel zároveň. On byl jako samorost a vlastně pracoval sám na sobě. Měl docela velmi přísného otce, žil v takovém režimu tvrdým a trpěl tím. Začal běhat v poměrně pozdním věku. On přišel s pokrokovou metodou, která vlastně byla v té době jedinečná a s různými obměnami funguje do dneška. Běží jak raněná chobotnice. S takovým stylem nemůže nic vyhrát. Měl krásný vztah i se soupeřema, i s těma opravdu největšíma soupeřema. Byl za každých okolností férovej hráč. Zátopek byl out pro spoustu lidí na začátku jeho kariéry. Dobré to bylo! Já jsem byl druhý! A nakonec neskutečnou vůlí dokázal naplnit svůj život.